Tak dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal na tiskové konferenci tří hokejových klubů Havířov, Přerov, Vsetín k situaci, která se vyvinula kolem extraligy juniorů. Já bych si dovolil představit mluvčí kteří, a představitele klubu, kteří budou, s námi, budou na tiskové konferenci dnes hovořit. Začnu, začnu zleva. Pan Patrik Riml, manažer klubu AZ rezidomo Havířov, pan Jaroslav Mrověc, prezident klubu Havířov, vedle něj pan Tomáš Pluháček, jednatel klubu HC Zubr Přerov, vedle něj pan Daniel Tobola, jednatel klubu VHK Robe Vsetín, dále pan Vladimír Kočara, sportovní manažer mládeže a trenér HC Zubr Přerov, a pan Radim Tesařík, sportovní manažer klubu. Tak já vás taky tady jménem nás tří klubů vítám na tiskové konferenci. My jsme se tady potkali hlavně proto, že jsme byli administrativním rozhodnutím výkonného výboru Českého svazu ledního hokeje vyřazeny z Extraligy juniorů, ať jsme si sportovní cestou a dle herního řádu ten postup do dalšího ročníku zasloužili. My chceme informovat o tom, že jsme podali arbitráž nebo podnět k arbitráži na Český svaz ledního hokeje, aby toto rozhodnutí, které vydal v únoru, posléze v březnu letošního roku, tak aby toto rozhodnutí bylo zrušeno. Svaz při jakési komunikaci nebo vysvětlování tohoto rozhodnutí se odkazuje na fórum, které proběhlo v lednu v Praze, kde skutečně probíhala jakási diskuze ohledně snížení počtu týmů v extralize juniorů. Na druhou stranu tam na přímý dotaz našeho sportovního manažera Hadí Čary. pan sekretář Okejo svazu Martin Urbán, řekl, že ať nemusíme mít, že nemusíme mít strach, nebo že tyto změny se nebudou týkat sezony 2019-2020, že to napřed tyto návrhy projdou komisemi, že se dostanou na kluby a teprve pak jakési rozhodnutí padne. Já za HC Zubr Předov musím říct, že díky tomuto jeho stanovisku jsme investovali další čas, peníze, aktivity do toho, aby jsme sportovní cestou tu extraligu juniorů mohli v dál hrát, což se nám podařilo, ale tímto rozhodnutím vlastně tyto investice, které jsme do toho dali, tak byly zmařeny. Když už se u té ekonomické stránky, tak netýká se to samozřejmě jenom tohle ročníku, ale my i v tom ročníku příštím, kde jsme počítali z extraligu juniorů, tak nám to přinese dost zásadně ekonomické ztráty, protože i někteří komerční partneři klub HC Zrů předov podporovali, protože tam je Extraliga juniorů a dávali ty peníze přímo na Extraligu junioru. Měli jsme dotaci z Olomouckého kraje, která byla určena na Extraligu juniorů. Dokonce mám teďka jakési poznatky z města Přerov, že se může snížit i dotace klubu právě díky tomu, že nemáme Extraligu juniorů. Samozřejmě se to týká i tabulkových hodnot hráčů, které tímto rozhodnutím byly sníženy a je tím ovlivněno samozřejmě i já tým, protože jsme počítali s tím, že budeme mít silnou juniorku, která hraje extraligu a budeme moct některé hráče využívat i v našem máčkovém týmu. Pokud ta extra liga nebude, tak se nám hráči rozutečou a bude problém v případě nemocí, v případě nějakých problémů je nahradit. My jsme si zatím spočítali tu škodu, která v příštím ročníku to může pro nás být na 3 miliony korun. které tímto rozhodnutím skutečně ztrácíme. To první rozhodnutí Českého svazu ledního hokeje bylo, že se uzavře vlastně Extraliga pouze pro akademie. My akademii nejsme ani jeden z nás klubů, ale jsem přesvědčený o tom, že děláme ten hokej dobře, že vychováváme spoustu, spoustu dobrých hokejistů. A zase, když se odkážu na fórum hokejové, taky tam bylo konstatováno z vedení svazu, že nejsou spokojeni s některými akademiemi a že ta jejich práce není taková, jak by si svaz představoval. A přesto se udělal rozhodnutí, že se to uzavře vlastně proti to 17 týmů. Když si vezmu, že naším klubem prošli hráči jako Zaťovič, Kundráte, kteří hrají ta Šťastný, kteří byli nominováni do Repre, v současné době je nominován Honza Mlčák do 18. Karel Plášek, Vády v Kometě, máme v mladších kategoriích Richard další jména, kteří opravdu prošli tím předovským klubem a myslím si, že se s nimi můžeme chlubit a dokazují, že ta práce se tam dělá dobře. Navíc zase se budu odkazovat k fóru, tak i tam bylo konstatováno, že 75-80% kvalitních českých hokejistů, které hrají v repre nebo dokonce v jiných ligách, tak skutečně prošlo takovými regionálními kluby, jako jsme třeba my v Předově, a opravdu to na tom foru také, také zaznělo. Já když ještě tak na závěr, aspoň za HC Zubr, nám jde taky, my nejsme proti zúžení té extraligy, já si myslím, že není tady tolik kvalitních juniorských hokejistů, aby tady mohlo hrát 18-20 týmů juniorskou extraligu, ale jako za nás prostě jednoznačně pojďme to udělat sportovní cestou, pojďme to udělat nějakým způsobem koncepčně, to znamená i s nějakým časovým, s časovou nějakou prodlevou, aby ty kluby měly čas na to připravit, měly čas na to připravit ekonomicky, sportovně, ale znova říkám, my nejsme proti zúžení, ale pojďme to udělat sportovní cestou a pojďme to udělat v nějakém časovém minimálně ob sezónu, tak, aby se ty kluby na to mohly připravit. A já ještě jedno poslední slovo ke koncepci. Ono Během tohoto měsíce už přišly tři rozhodnutí z výkonného výboru, kdy napřed to zavřeme pro akademie, protože je místo světa dvacítek, tak aby měli klid na práci, pak na dalším výkonném výboru se ozve Olomouc, no jo, ale my nejsme akademie, tak dobře, tak my tam vezmeme ještě Olomouc. A teď dneska jedná výkonný výbor a je možný, že zase se řekne, tak dobře, tak ještě máme nějaké stají se Salzburgem, tak ještě bude Salzburg. Uh, už takhle to bude zase 19 týmů, takže kde, kde je nějaké jakoby to zúžení. Takže my jsme i pro to, aby se opravdu vytvořila jakási koncepce, koncepce té práce s mládeží, koncepce toho herního řádu a skutečně, aby to trvalo nějakou dobu, protože třeba tohle, tahle změna už je asi čtvrtá změna od roku 2015 a, a je to prostě pořád jinak, takže uh, v koncepci udělat to prostě na delší dobu a hlavně sportovní cestou. Takže dobrý den. Kolega už řekl teda strašně hodně. Nechci některé věci se opakovat, samozřejmě nás to spojilo. Myslíme si, že s vás dělá nekoncepčně. V roce 2018 vlastně vyhodnotil uzavření soutěže, která byla předtím jako nefunkční a v roce 2019 nenechá tu soutěž ani dohrát a vlastně automaticky tu soutěž Změní, aniž by vlastně uh, udělal něco tak, aby řekl i druhé slovo, to znamená, co bude s těma týmama, které tu soutěž je hrát. Vlastně my do dneška nevíme vůbec, jak se máme zachovat, jestli má, má být nějaká první liga, uh, kdo to bude hrát, jakým stylem se to bude hrát, kolik to bude stát peněz a tak dále. Pro nás. Uh, pro Havířov samozřejmě to je velký problém, protože si myslím, že návaznost extraligy juniorů na první ligu si myslím, že by měla být větší než návaznost extraligy juniorů na extraligu, protože tam ty nároky na to hráče a i komerčně, komerční záležitosti jsou dost problémové. A vlastně Teď se ztrácí to, že ti vlastně v té první ligi bohužel nebudou zařazováni ani do té první ligy mužů, ani už v žádném případě do extra ligi, a nemůžou se zvedat. Svaz dělá jednu fantastickou věc a to je velké nábory dětí. Musím si říct, že to je jedna z fakt dobrých věcí celoropublikové nábory dětí a druhou stránku řekne vlastně klubům, když nebudete v akademii, tak vlastně hrajete do 16 let a v 17 se rozhodněte, že to skončíte. Byly názory ze svazu, že jsme to minulý rok nehráli ani jeden tým, což je pravda, ale byla soutěž do 18 let. Byl mladší doroz a starší doroz a starší doroz byl do 18 let. A my jsme ty kluky, ty talentované, mohli zařazovat do těch mužů. Teď vlastně máme bohužel soutěž dorostu, která končí 16-17 lety. Bohužel ti kluci ještě nejsou tak vyspělí, aby mohli naskočit do toho A týmu, nebo do té mužské soutěže. My máme další problém a to je, co se okamžitě stalo, že se stalo to, že ta juniorská soutěž nebude lepší, protože ty z akademie se rozhodly řeknu to lidově, vybrakovat naše týmy v těch mladších kategoriích a vlastně přetahují ty hráče a slibují jim tu extraligu i těm ročníkům, kteří ještě tu extraligu vlastně hrát nemusí. To znamená, že jim slibují, že vlastně do té extraligy vstoupí ještě o rok dříve, než, než, by na to měli. Samozřejmě, tak jak říkal kolega, ta cenová politika tabulkové hodnoty svazu nahrávají těmto klubům, já bych chtěl úplně naposledy zmínit jednu věc, že co se nám nelíbí a teď asi nemá to vliv na to, jestli jsme z Moravy, nebo jestli je nás méně nebo více, že mládežský hokej řídí vlastně stejní lidé jako extraligu mužů, nikdo jiný. To znamená, že prioritně pro nás je, že by se tohle to mělo změnit. A jak řekl kolega, ne, že v pěti letech se čtyřikrát vymění soutěže extraligy junioru ale měla by to být nějaká nezávislá skupina lidí, kteří pro ten hokej budou chtít to nejlepší a ne to, co se bude hodit těm extraligovým týmům. Děkuji za pozornost. Dobrý den. Za mě nebo za nás ze Vsetína. Bylo tady si myslím řečeno úplně vše, těžko říct, co ještě k tomu dodat. Co já osobně vnímám jako největší nebezpečenství je to, že tady v demokratické zemi se dějí taková rozhodnutí, jaká se dějí, kdy opravdu se nastaví, jestli se bude dělat třídenní turnaj nebo celosezonní soutěž, a které se navíc říká Extra Liga juniorů v zemi, kde je hokej fenoménem, tak se nastaví pravidla, něco se vymyslí, aniž my bychom nás za něco třeba nějakým způsobem loni lobovali. A v podstatě z úst, z úst, hokejového svazu teďka v posledním rozhovoru mluvčí pan Zikmund v podstatě mluví o tom, že ale my jsme loni extraliguniné měli, tak my jsme ji dostali, tak ji zase za rok budeme mít sebranou. Je, je až úsměvné, že něco takového může vypadnout z úst tiskového mluvčího svazu a patrně on hájí, mluví o tom, jak to vnímají na tom hokejovém svazu. To, to je přece směšný argument a je to nebezpečné, tady se nastaví nějaká soutěž, do které plynou peníze přes hokejový svaz z ministerstva školství my všichni stejně pracujeme, tak jak většina klubů, městské rozpočty, dotace, krajské rozpočty a tady se v únoru řekne, ta soutěž bude mít jiná pravidla. Jako co můžeme čekat dneska výkony výbor, že řekne, že se usnesli, že Extraliga chlapů se semifinále nebude hrát na čtyři vítězné, ale bude se hrát na tři, to znamená zítra budou hrát všichni rozhodující zápas. Protože po našem dotazu v březnu, kdy jsme jeli naše kluby na svaz ve snaze tu situaci zvrátit a opravdu jim říct na tři argumenty, tak nám tak bylo odpovězeno. Když jsme se ptali, podle čeho ten výkonný výbor, jestli má nějaké pravidlo, on se tak může rozhodnout. Oni na to mají právo. Je to až šílené, že něco takového leze vůbec, že to vyřknou jako nějaký argument a že v podstatě se takhle chovají. Je, dneska se to týká Vetina Havířova Přerova, postupujícího ústí nad Labem a Písku do té soutěže, ta soutěž měla nějaká pravidla, my jsme se do ní přihlásili. A proč se ta soutěž je, já nevím, jsme v Bělorusku nebo kde, jako já pořád beru, že jsme v demokratické zemi a teď se to týká nás, ale to je přece principiálně špatné a je to nebezpečné. A my jsme rádi, že je dneska ta tiskovka tady, že, že jste přišli vy máte velkou moc a sílu, protože ta veřejnost to neví. Ona to nevnímá. Byl výkonný výbor v únoru a co se udělalo? Zrušila se baráž o extraligu chlapů. To se napsalo, někde dva řádky se dalo a toho jsme si všimli my, hlavně ty kluby, které se nás to týká a registrovali jsme to. Veřejnost to absolutně neregistrovala. Tam se řešilo to, že nebude, že je přímý postup mezi první ligou a extraligou. Měli jsme potom dotazy z APK, z těch klubů, a co říkáme na zrušenou baráž? A my jsme jim řekli, byť máme nějakou ambici v chlapech, nám je to jedno, toto, toto neřešíme, ať si to udělají, jak si to udělají a v podstatě oni to nějakým způsobem evidentně podle těch projevů tam nějak handlujou mezi tou APK, a výkonný výbor, co už tady řekl, bylo řečeno, že ve výkonném výboru je 6 lidí, kteří z jedenácti, kteří jsou součástí APK. To je prostě špatně a ty rozhodnutí za ty poslední leta to jenom dokazují, že to je špatně. A proto bohužel ten český hokej za těma našema hranicema, ne tady v Extralize, je na tom, jak je, že se tady vyhraje v řeclavi jeden hlinka kába, dělá se z toho, že se vyhrálo Malé Nagáno nebo nějaká univerziáda, ale proto to tak je, proto už těch x let to je tak, jak to je. Chybí ta koncepce jak tady se řeklo, výborná věc, pojďme hrát hokej, všichni to děláme, je to super, s vás pracuje ekonomicky velmi dobře a tady s tím e, malým hokejem nebo zvýšením té hokejové základny super věc, my ve všech těch klubech makáme taky naplno, ale tady toto je šílenství. To je opravdu šílenství, to, co se teď děje a už jenom to, 14. únor nebo ještě 17. leden, oni mluví o tom, že tam se něco odhlasovalo na hokejovém fóru. Já už jsem se tady kolegu ptal, byli jsme tam všichni a říkám, jestli jsem, ne, nejsem si vědom, že bych se tam na minutu ztratil, že bych zaspal, že by se tam o něčem hlasovalo. Tam se vůbec o ničem nehlasovalo a pan Zikmund mluví, že se tam odsouhlasilo, že se sníží extraliga junioru. Ano, byly různé náměty, my jsme taky poslali každý klub nějaký podnět, ale sportovní cestou, Přece neudělám třídenní turnaj žáků, pátek, sobota se bude hrát podle něčeho a v nedělu se špatně vyspím jako organizátor a řeknu, že pro ten můj klub se hodí, aby se nehráli od ty poslední dva zápasy, tak to změním. Teď mě, nás tam všichni ukamenujou zabijou. A tohle z toho udělají v extralize juniorů, neskutečné. Nic se neodsouhlasilo, 14. února vydají nějaké rozhodnutí, 7. března my jdeme na svaz, oni řeknou OK, 20. nám řeknou takhle pošuškají, že to tam půjde ten návrh 21. března a pak nám přijde mail 21. nebo tisková zpráva odpoledne, že to zase je jinak. A teďka máme zprávy, že samozřejmě Salzburg má tříletou smlouvu se svazem a apeluje na ně, aby byla dodržena, takže můžeme se dočkat toho, že buď dneska nebo na dalším výkonem výboru tam přiskočí Salzburg, bude jich 19. Něco je špatně. Něco je hodně, hodně, hodně špatně a mělo by se to zatracině rychle utnout, aby se lidi probrali, protože si na ty rejla si budeme s čím muset hodně, hodně dlouho čekat a nikdo nepřeje, všichni si přejeme, ať 18 teďka udělá na mistrovství výsledek, ale statisticky zpátky, když se podíváme pár let, tak víme, jak to je. To je tak asi za mě vše, protože my už jsme se o tom napovídali strašně moc, pořád říkáme a všichni si poteskníme nad jednou věcí, že máme 10. dubna a my už jsme na tom promarnili tolik času a my chceme dělat hokej. Chceme dělat hokej, Máme tady další soutěž, máme tady reprezentanty ve vlastních klubech, nevíme, co budeme hrát, jak to bude, všichni se nás tady druzí volají těm hráčům. Je to, je to smutné, ale na druhou stranu to asi ke každé práci patří, že se řeší problémy, ale tady, tady je to trvalé, trvalé, trvalé a pořád se to opakuje a je to pořád stejné. Já děkuji za pozornost. Možná, možná, bych lehce kolegy doplnil v tom, že, že nás to v tuhle chvíli zasahuje, zasahuje nejvíc asi v kategorii dorostu žákovských kategorií, protože když vyběhlo to první rozhodnutí výkonného výboru, že bychom neměli hrát extraligu juniorů, tak hned druhý den Hned druhý den asi do deseti kluků prostě vlezli zástupci extraligových klubů a, a řekli jim: Pojďte k nám, u vás nebude extraliga juniorů, a pokud nebudete v lize juniorů, nebudete v reprezentaci. A prostě tohle, tohle, tohle jednání je za nás absolutně nepřípustné. A, a hlavně zase navážu na kolegy koncepce. Já jsem sportovním manažerem mládeže tři roky a nedokážu si představit, že bych na téhle pozici mohl zůstat, kdybych nepracoval koncepčně, takže na to místo já jsem se dostal tím, že jsem předložil nějakou koncepci, dlouhodobou koncepci a té se nějakým způsobem snažíme držet v extralize dorostu, jsme byli v loňské sezóně na republice, postoupili jsme do extraligy juniorů, takže naše práce si myslím, že vidět, jsou tady kluci, kteří si myslím, že, že by, že by to potvrdili a a to je asi největší problém. Co, co říct s těm klukům, my jsme měli nějakou závěrečnou akci s juniorkou, kde, kde jsme klukům říkali, že se budeme připravovat na sezonu, jak kdyby jsme měli hrát a doufáme, že budeme hrát extra ligu juniorů. Měl jsem schůzku s rodiči dorostenců, kde jsem jim říkal to stejné, že všemi dostupnými prostředky a se budeme snažit tu soutěž hrát i příští rok, a aby nikam neodcházeli, ale v tuhle chvíli vím, že, že minimálně čtyři kluci už nám odejdou. a neodešli by, pokud by jsme hráli extra ligu juniorů, protože myslím si, že ten tréninkový proces chceme každým rokem zlepšovat. Jsme si vědomi toho, že nemáme třeba takové ekonomické podmínky, jako mají v jiných klubech, ale, ale, prostě nechápu, nechápu, proč třeba loni na republice jsme byli my, kdyby jsme tam nebyli my, tak by tam byl Havířov, protože jsme hráli čtvrtfinále. Uh, jak to, že jsme se dostávali v posledních pěti letech na mistrovství republiky osmých tříd, prostě jak to, že tam nejsou akademie, jak to, že akademie volají k nám do klubu, že chcou naše hráče. Prostě toto jsou věci, které člověka mrzí a, a, samozřejmě já si myslím, že jsou nadklubové a, a, člověk chce, chce sedět u telky, když je přes Vánoce, nový rok, místo si se a, chce vidět úspěch českého hokeje a pokud se tam objeví náš odchovanec jako letos Kaja pláše tak jim tak jim přeje, kdyby všechno, všechno nejlepší, chceš vidět dobrý zápasy, ale, ale prostě nám ujíždí vlák a, a, a někde, někde, je chyba, já říkám, je chyba v nás, v trenérech, protože uh, Dan to tady zmiňoval, uh, Sva se snaží pumpovat peníze do klubu, je to rok od roku lepší, ale, ale zdá se mi, že jo, rok od roku prostě zatím, zatím se ten pokulháváme, takže je chyba i v nás, v trenérech, uh, v nějakým tréninkovém procesu a, a, v nastavení v hlavách a tak dále a tak dále. Takže já pořád jsem přesvědčený o tom, že, že prostě do extraligy patříme, pokud se má zužovat, tak ať to zužení má hlavu patu, ne, že se to zase za rok změní a, a doufám, že zvítězí zdravý rozum. Děkuji za pozornost. Patrik Rimmel. Dobrý den ještě jednou, dámy a pánové. Já budu úplně, úplně stručný. Já bych chtěl vzpomenout, vlastně, týká se to samozřejmě klubu, týká se to hokeje, ale za mě nejvíce to týká asi tady těch, tady těch kluků, mladých lidí a my nějakým způsobem v dnešní době nebo od jak živá je třeba, je třeba tady tyto lidi, tady tuto mladež vychovávat a jestli, jestli my na ně nějakým způsobem tlačíme nebo je žádáme, aby, aby dělali všechno, všechno jak má být, všechno poctivě, že s tím dojdou, že s tím dojdou nejdál, že můžou něčeho dosáhnout. Celý rok, celý rok se o to snažili, nějakým způsobem fungovali a teď po sezóně my se předně postavíme a řekneme, kluci, bylo to fajn, ale můžete si vybrat. Buď skončíte s okem, nebo půjdete hrát nižší soutěž, anebo budete muset hrát někde mimo klub, mimo vaše město, kde chcete hrát. Musíte odejít od, od rodičů, od přítelkyň, od kamarádu ze stadionu a tak dále. To určitě, to určitě tady toto nechceme, aby aby jsme jim to, co jsem říkal, aby jsme jim řekli, dělali jste všechno dobře, ale dopadne to špatně. Takže věříme, že nějakým způsobem zvítězí zdravý rozum a bude to tak, jak by to mělo být. To je za mě všechno. Já jenom všechno už bylo řečeno a za mě asi za klub Setína My během sezóny za náma přišel vlastně soukromý investor a řekl nám prostě, jak to děláme dobře s tou mládeží na Setíně a tady tohle. Takže i během sezóny už pracujeme na další a přišel s tím s návrhem, že chce postavit novou hokejovou halu. Takže to vlastně řešíme, už vlastně máme plány, řešíme i kdo by tam hrál, že tam bude hrát juniorka a dorost. Podle nás vlastně už tam dělá novou posilovnu, nový wellness, nové ubytování, takže i i tady tohle oni vidí, že tu práci děláme dobře s tou mládeží a prostě řekl nám, že máme nějaký ten koncept, vidí to, jak, jak to probíhá, chodí na ten hokej celou dobu, takže i tady tohle vlastně bych chtěl říct z naší strany. Myslím si, že jsme se o tom bavili, že to je i za klub Přerov, i za Havířov, že taky tam jednají, takže nespíme, pracujeme a děláme pro to všechno. Přeji dobrý den všem. Já jsem tady jako zástupce rodičů, pardon. mám dva syny, kteří hrají hokej oba dva, jeden ve věku 13 let, druhý ve věku 17 let a hraje právě v Extraligů extraligu prvním rokem. Už tady bylo řečeno hodně, myslím si, že všechno ohledně těch sportovní, sportovních klubů, zástupců klubů, to nejsem schopen úplně posoudit, samozřejmě si myslím, že ve všem mají pravdu, já zase nemusím být tak opatrný jako rodič. Já tady to rozhodnutí považuji za obrovskou lumpárnu. Hlavně to je rozhodnutí, které se udělalo od stolu. Nezaregistroval jsem, že by se někdo přišel do Havířova, jak tam dělají. I přesto prostě udělali takovýhle škrt. Co se týče těch hráčů, který to postihuje, myslím si, že se to netýká jenom jich, týká se so celých rodin, protože vlastně, když dáte kluka na hokej ve čtyřech letech, tak s ním žijete tím hokejem, i když nejste hokejista sám. Já jsem dělal jiný sport, k hokeji jsem přičichl vlastně 13 let, jsem u hokeje a vlastně tím člověk žije. Žije tím manželka, žije tím druhý kluk, my tím podřezujeme všecko. A když potom přijde takováhle věc a vy máte nějaký dlouhodobý plány, jo, hlavně třeba se týká školy, chcete, aby ten kluk dokončil školu střední třeba v jednom městě, aby to, za, aby to vzdělání bylo dobrý, protože když chodí ze školy do školy, tak potom sice máte dobrého hokejistu, ale pěkně blbýho. Jo? A takový hokejista co potom může dělat? Může trénovat, ale nespočítá si hráče? To přece nejde. To vzdělání prostě je prostě důležitá věc, proto si vybíráte i klub podle toho, jaká tam je škola. Jo? E, další věc je taková, že e, v, i když ten klub není e, vlastně ta akademie, tak má podmínky jako ta akademie. Jak někdo může určit, jestli tohle je dobrá akademie, nebo to je, jak, jak se vůbec určuje ho do toho klubu, jestli je dobrý nebo špatný? Proč může někdo rozhodnout takhle prostě od stolu a vyřadit ty kluby? Pro mě to není, pro mě to není pochopitelný. Jo? Nepřijede, nepodívá se, to je nějaký kmotr nebo co? Jo, pro mě to je prostě, pro mě to je pro, pro, mě to je normálně zklamání tím hokejem za těch 17 let, nebo za těch 13 let, co u toho jsou. Nejdřív nás ten hokej lákají, slibují nám všecko možné a potom ti kluci mají skončit. Kdyby ten kluk nebyl dobrý a nemohl hrát v jiném extraligovém klubu, co bude dělat? Konec. Už jednou zařízli ten ročník 2002 tím, že udělali tři, soutěž. Spousta kluků 2002 nehrávala tu juniorku, protože na to neměla výkonnostně. A teď když teda zase by byli prvoročáci, možná se trochu zlepšili, tak ho nebudou hrát, protože jim to někdo zruší. Jen tak, Mirnix, Tyrnix, to přece není možný. Kdyby takhle fungovala nějaká firma, tak musí zkrachovat zákonitě. My se jich chlubíme výsledkama, ale to jsou všechno výsledky starých 20 let. Jo? Furt si připomínáme na Gáno, pořád to je v televizi, ukazujeme, jak jsme byli dobří. Ukažme teďka, jak jsme dobří. Já vidím hlavu, která má akademii, potácí se na posledním místě, Dukla v hlavě není už kolik let a už tam žádná Dukla ani nebude, no tak dělají něco špatně, ne? Když nejsou dobří. Tak vyhoďme ty, kteří to dělají špatně. A ti, co teda hrajou, jak potom můžeme tu mládež vychovávat? V součástí tady len z toho vše, všeho je i výchova té mládeže. Já jsem na to, že můj kluk v 17 nekouří. Co na tom je špatného? Nic, jsem A teď se na to podívejte. Tady mu pan král a spol ukáže, jak se dělají tunely normálně to není, to je extraligový, extraligový podvod. Vyhodit někoho ze soutěže, protože se mu tam nelíbí. Vyhrajeme tak mistrovství světa, vyhodíme Kanadu z Amerikou, protože museli letět přes oceán, nepasují nám tam, takhle se přece nevyhrává. Jak potom tu mládež jsou vychovávat, když prostě základní principy i dobré morálky prostě tady Jak Jakým to chcete vysvětlit těm klukům, z Písku a z Varyhodu, kteří se snažili, aby postoupili do extraligy, že nikam nepůjdou, protože prostě podle někoho na to nemají. Jak myslíte těm ostatním, že půjdou pryč, protože sice jsou lepší, jak ty ostatní, ale taky na to z nějakého důvodu nemají. Jo, kdyby to byla parta cigánů, tak se řekne, je to diskriminace, zůstanou tam, ale takhle to prostě, podle mě je diskriminování v tomhle případě město Havířov, Vsetín i Přerov. To nevím. Jo, za mě to prostě je podraz na ty kluky, podraz na rodiče, je to neumluvitelný prostě, nevím, co k tomu víc říct. A určitě, určitě prostě nad tím nikdo ani nepřemýšlel, že takhle to ovlivní, to nejsou jenom fakti hráči, to jsou prostě celé rodiny, to je spousta lidí, to ovlivní. Tak děkuji. Jsem ze Zlína, na Vsetíně se mě ujali ve starších žácích, kdy podle Zlína jsem na to neměl výkonnostně. Prošel jsem mladším dorostem, starším dorostem, teď prvním rokem juniorky na Vsetíně. Tím bych chtěl říct vlastně dvě věci, že jednak vím, jak to jde v týmu, kde mají statut akademie, což je Zlín. Je tam mají můj brácha, a ten si prošel vlastně dorostama tam juniorkou. Takže můžu porovnat vlastně, jak to chodí v týmu, který má statut akademie a který ho nemá a kterou vlastně vyřazují. Uh, myslím si, že jestli je nějaký rozdíl, tak minimální, a když už rozdíl, tak si myslím, že na Vsetínské straně se to dělá líp. Tím nechci samozřejmě nějak útočit na Zlín. Uh, a druhá věc, co jsem ti chtěl říct, že vlastně jsem hráč Zlína, ale Vsetín se mě ujal. 6 let mě vlastně vypiplával do hráče, který jsem teď, za což jim samozřejmě děkuju. Uh, vidím vlastně na Vsetíně, jak se to rok od roku zlepšuje. Prošel jsem si i těma krizema na Vsetíně, kdy jsme předposlední zápas v Kolíně zachraňovali extraligu staršího dorostu, kdy jsme to zvládli jako tým. Byla obrovská euforie, všichni jsme samozřejmě byli strašně rádi, ale teď, když se na to podívám zpětně, tak mně to vlastně přijde, jako by žádná euforie být nemusela, či kdyby jsme věděli, že vlastně za dva roky od toho nám vezmou jen tak extraligu, tak to jsme o to mohli přijít vlastně před dvoma rokama, aspoň jsme mohli jít na školy někam, mohli bychom vlastně to udělat dřív všechno. S tímto se to tady všechno dělalo dobře, letos jsme přeskočili i ty týmy, kde byl ten status, statut akademie, dostali jsme se přes kometu, která má v podstatě dvě lajny reprezentantů od 18 do 20 let, prostě výborní hráči, Dostali jsme se vlastně mezi nejlepších 8 týmů. Byla to skvělá sezóna, ale bohužel to vypadá, že to tady tak končí. Takže samozřejmě je obrovské zklamání, nechápem, proč se to tak děje, ale je to všechno spojené s tou školou, kdy kluci vlastně došli na Vsetín s tím, že tady budou dva, tři roky, šli jsem na školu, já sám jsem vlastně, se musel rozhodnout, kam půjdu na školu, na střední. Zvolil jsem ten setín s tím, že tady budu hrát. A teďka mě čeká maturitní ročník a vlastně musím se rozhodnout, jak ostatní kluci, jestli buď obětujem hokej, protože prostě musíme jít hrát nám, nebo budeme hrát Ligu juniorů, která vlastně je v podstatě bez úrovně, s tam málo kdo to pak dotáhne někam, nebo obětujeme školu, protože buď když půjdeme na školu do jiného města, tak budeme muset opakovat ročník, takže ztratíme rok, nebo to budeme dělat dálkově a maturitní ročník dálkově samozřejmě, je samozřejmě něco strašně těžkého skloubit ještě k tomu z okem. Takže nás postavili do obrovské těžké situace a uh, doufáme, že se to samozřejmě nějak zvrátí. Děkuju. Tak dobrý den. My jsme, my jsme vlastně bojovali tady s Přerovem o to, aby jsme to zachránili letos, udrželi, když se minulý rok postoupilo a vlastně v únoru vyšlo to rozhodnutí, že, že to prostě tak příští rok nebude. Nikdo jsme to nechápali, moc nám to nedávalo smysl, jak se to tak může změnit, ale řekli jsme si, že prostě to za každou cenu udržíme. Bylo za náma došatny vedení, na rovinu jsme si to řekli, že to chceme udržet a že prostě věříme, že toto budeme hrát příští rok. Připravovali jsme se na to normálně, jako by jsme, no, se na to, jako by jsme měli hrát tu extra příští rok. Máme tady výborný zázemí. Myslím si, že fungujeme taky líp než některé ty kluby, co mají statut akademie. Hodně, hodně kluků jsme vlastně dostali aj nabídky, aby jsme mohli jít někam jinam, ale my prostě věříme, že tady ta extraliga bude, víme, jaký to, máme tu zázemí, máme tu školy, máme tu domov a v to tom nemáme důvod odcházet a prostě momentálně zůstáváme tady a věříme, že to ta extraliga bude. My když jsme se ptali vlastně, proč toto rozhodnutí, toto rozhodnutí, padlo, tak nám bylo řečeno, že bude místo 20 a, a že musíme dát těm akademiím klid, aby připravovali prostě juniory, aby měli na přípravu já nevím, jestli nechci to nějak zlehčovat, ale docela bych se tady vsadil, kolik hráčů z extraligové juniorky bude hrát na myslí 20, protože já si myslím, že pokud ten klub dneska nehraje pravidelně seniorskou extraligu, nebo samozřejmě pak soutěže v jiných zemích, zámoří a tak dál, tak nevím, jestli má tu výkonnost na to, aby byl nominovaný na masa 20. Jo. Takže já říkám, že když to bude jeden, tak to bude úspěch. Myslím si, že to bude ještě méně. Vzhledem tomu, že my jsme na Moravě a jsme hodně blízcí si tak či tak, jako, soupeři, tak teď, když nás spojilo tohle společné téma, tak řeknu za nás, za všechny ten postup je jednotný. Jednak v konce minulého týdne jsme všechny tři kluby samostatně podali na návrh na zájení arbitrážního řízení k Českému svazu ledního hokeje s tím, že všechny tři tam říkáme nebo máme žádost, aby to rozhodnutí bylo jednoznačně zrušeno, aby platila stanovená pravidla, které byly řečeny před sezonou a zároveň, aby se nachystala už konečně nějaká, když ne dlouhodobá, tak střednědobá koncepce těch mládežnických soutěží myšleno do roz juniorka i s tím výhledem na to zúžení. V tomto se zhodujeme, možná máme na to i paradoxně radikálnější názory než vedení hokejového svazu, ale opravdu seriózně sportovní cestou. A to, co se ptáte na ty další možnosti nebo na ty šance, šance a naděje je, čas hraje proti nám, to jsme si vědomi. Na druhou stranu přitom tom Gali těch rozhodnutí si všichni dáváme naději, že se může zdát všechno, že se to změní. Samozřejmě jsou tady další možnosti, kromě té arbitráže, je tady úřad pro hospodářskou soutěž a jsou tady soudy. Soudy, z možnosti vydání předběžného opatření, vydání předběžného opatření tak, aby se nezahájily žádné soutěže, případně aby se zvrátilo to rozhodnutí výkonného výboru a řeklo se, že se soutěž dohrála podle stávajících pravidel a podle stávajících pravidel se bude losovat i soutěž další. Samozřejmě je to už soudní, soudní hra nebo soudní záležitosti, ale opravdu jsme se dostali do situace a já myslím, že teďka i ty názory pana Koupka, rodiče a kluků a kdyby tady byla možnost a nechodili do školy, tak by jich tady bylo víc hovoří jasnou řečí a my se opravdu, ti kluci jsou zdraví, ty naše kluby jsou zdravé, nemáme se za co stydět a my za to opravdu děláme sport. Sport je o soupeření, bojování, sice radši bychom to dělali jenom na ledě, ale budeme se prát ze všech sil do, dokonce. My jsme nic neporušili, my jsme nikomu nic neudělali, my jsme všechno dodrželi, my šlapeme, my tam na těch zimácích pomalu všichni spíme, děláme to leta. Já si myslím, že je to vidět, že se to všechno v těch našich klubech třech chová podobně a prolíná se to tam mládež s těmi muži, že je to opravdu jeden, jeden spolek, jedna parta, že to nemáme rozdělené. Jdeme, uvidíme, kde se můžeme tou sportovní cestou zastavit, ale budeme se bránit všemi dostupnými prostředky. Nejsem právník, jednáme s právníky, každý klub máme svého právníka, seděli jsme, měli jsme už společné jednání i všech třech právních zástupců, oni už komunikují teďka mezi sebou a je tam jednoznačná dohoda, že pojedeme po všech liniích až do konce. To, co bude možné, to, co je reálné, i z hlediska času, e, rychlosti soudů a jednoho s druhým. Prostě budeme, ne, nemáme, to není o tom, že nemáme co ztratit, my jsme opravdu nic neporušili. My se cítíme jednoznačně poškození, silně poškození, máme čistý stůl úplně před všema. Naopak, jak to tady zaznělo, e, my jsme se toho 17. ledna, kde tiskový mluvčí hokejového svazu mluví na veřejnost, takže se tam odsouhlasilo něco, což je čisto pustá lež, nic, víc, nic se tam neodsouhlasilo a bylo to toho 17. ledna tady vedle mě sedící Láďa Kočara z Přerova se tam na to opravdu ptal a takhle jak mluvím této chvíli do mikrofonu já, tak do mikrofonu, mikrofon si vzal generální sekretář svazu a řekl, a všechny nás zcela uklidnil a pro mě osobně řekl zcela racionální věc, že je nepřijatelná, aby se něco měnilo v rozehrané soutěži, když tak se to bude řešit výhledově. Takže jdeme do všeho, jdeme do toho až do konce. My jsme si vyžádali schůzku na 7. březen, kdy jsme přeli do Prahy. Té schůzky se účastnil předseda svazu, nebo prezident svazu, pan Král kde jsme mu my tři týmy vysvětlovali to naše stanovisko a to, jak nás toto rozhodnutí poškozuje. Byl tuto sezení Martin Urbán, pan Řezníček a pan Cetikovský. Byli jsme po asi čtyřhodinové debatě a byli jsme ujištěni, že tedy výkonný výbor bere naše, naše námitky nebo náš názor na vědomí a že projedná s výkonným výborem nebo s celým výkonným výborem na dalším zasedání ty naše námitky a nějak se k tomu postaví. My jsme z toho jednání odjížděli v celku neúplně pozitivní, ale vnímali jsme, že slyší ti, co tam byli na ty naše námitky, že to ten klub poškodilo, že si to nezasloužíme a že to bylo nespravedlivé. Na druhou stranu, my už nejsme potom členové výkonného výboru, takže nevíme, co se dělo tam. Každopádně. Stejně uh, jsme byli vyřazeni z Extraligy a navíc tam uh, vlastně na tom druhém jednání přibrali Olomouc. Uh, nic proti Olomouci, každopádně Olomouc nemá akademii, stejně jako my, ale z nějakého důvodu asi, že má Extraligu, tak byla navíc ještě přijímutá Olomouc. Takže to byl výsledek toho druhého jednání, takže my jsme se snažili uh, domluvit, snažili jsme se vysvětlovat, <coughs> neměli jsme s sebou žádné právníky, neřešili jsme to nějakou násilnou formou. Každopádně, když jsme dostali informaci z toho druhého jednání výkonného výboru, tak pak už jsme právníky oslovili a, a začali jsme to řešit i právní cestou, protože považujeme to za nehoráznost a nespravedlnost. Co se týče té naší návštěvy, naší že jsme odcházeli s mírně pozitivními pocity, 21. března byl výkonný výbor, na kterým prezident Svazu Tomáš Král přednesl po posouzení sportovní komise že by se teda měla ta extraliga junioru odehrát tak, jak bylo, tak, jak bylo vlastně od Loňska dáno, aby to bylo sportovní cestou. Bohužel výkonný výbor tady toto zamítnu. Musíme zase na obranu říct, že tohleto rozhoduje ten výkonný výbor. S něma jsme nejednali, jednali jsme jenom s zástupci svazu. To znamená, a ti zástupci svazu a sportovní komise rozhodla, že by se měli vrátit k modelu sestupu a neuzavření soutěže. A připravit to. Bohužel ty další kolegové z toho výkonného výboru rozhodli tak, že to pro ně není zajímavé a rozhodli tak, jak rozhodli. Protože ještě před pár lety jste museli mít k akademii dvě haly, což vlastně proto my jsme se nepřihlásili od začátku ani jeden tým do toho, aby jsme byli akademii. Ono se to, ani jsme si to moc nevšimli, během minulého roku změnilo potichu aby samozřejmě se tam mohli přibrat týmy, které se tam přibrali. My všechny tři týmy momentálně máme zažádáno o akademie a splňujeme všechny podmínky té akademie. Ale tady je problém s těma akademie jin jináčí, to znamená, máme 17 akademií a oni se nechovají jako akademie. Můžeme říct zcela zodpovědně, že těch akademií Opravdových je nějakých pět nebo sedm, kde to opravdu dělají, tak jak se to dělat má. Ten zbytek je uměle vytvořené akademie, které splnily nějaké papírové předpoklady a vůbec to tak nefunguje. Takže to je pro nás mít akademii, nemít akademii. Já myslím, že ten ukazatel by měl být, buď, tu soutěž, buď ty hráče vychováte nebo nevychováte. To, já bych tomu ještě chtěl doplnit, že nikdo i v minulosti neavizoval, že když nebudete mít akademii, nemůžete hrát nejvyšší norskou nebo dorostlenskou soutěž. To teda nepadlo. Jo. To první rozhodnutí padlo až v tom až tomu lednu. Jo. Takže my jsme samozřejmě pozvánku nebo my jsme přihlášku do akademie dali. Na druhou stranu, pokud ty dají další týmy, tak zase tady vznikne 20, já nevím kolik, kolik akademí. Ale to není cesta. My znovu říkáme, Pojďme to zúžit, pojďme to zúžit i razantně, protože prostě my chceme, aby ten hokej nějak vypadal a chceme, aby tady byla kvalitní juniorská soutěž, určitě ano. Já za Zubr říkám klidně 10-12 týmů, ať tam je. Jo. Ale ať to prostě se řekne dopředu, ať se to řekne sportovní cestou, aby ty kluby se na to mohly nachystat a prostě jelo se v nějakých pravidlech, které tady neplatí. Tam je podle stanov, to už zkoumali právníci, podle dostupných dokumentů, zapsaného spolku jako Českého svazu ledního hokeje, tak je po podání, oni by do 30 dnů měli stanovit vůbec jakoby složení té arbitrážní komise a měli by jednat. Měli by nás přizvat patrně podle toho nějakého řádu, a, takže je tam 30 dní, takže to bude vycházet někde z první týden v květnu, bude nějaký deadline. Doufejme, že ten právní řád soudy a všechno bude dostatečně rychle a my proto uděláme všechno možné, aby jsme dosáhli toho, že by jsme třeba před prázdninama už něco věděli, protože samozřejmě pro nás je to všechno složité, na co my se vlastně máme připravovat, chceme trénovat s klukama tak, aby jsme se připravovali na Extra ligu, ale samozřejmě a zároveň nevíme ani, co je to vlastně ta první liga, to jsou pořád jenom takové Věty jedna, dvě a jdeme dál a neříká se nic konkrétního. Oni sami neví totiž, jak to bude. Tak já teda opravdu poděkuji, poděkuji v prvé řadě vám za účast a za váš zájem, poděkuji našim vystupujícím, poděkuji uh, i klukům, že uh, že vážili cestu a uh, tímto tím bych si dovol tiskovou konferenci ukončit. Díky.